Adame, co tady děláš v té postýlce? Jsi čert? Bába. Bába. Ahoj. On ty tam nemáš, máš ho urvaný, protože jsi ho urval. Jo, Míša, hoď větší. Pavle, dej mu to postýlku okamžitě dolů. Teďkon se držel a stál. Jo, stál. No, jako dělal včera. Hezky. No, to není hezky, tak to dej hned dolů. Jo. Bude mít po vykušování se. Táta je nemocnej, viď? Doufám, že my budeme brzo taky. Co pa máma, tam může být. Co tady děláš za blbosti furt? He. Mihy. A co vypadne? Ty jdeš nahoru, viď? Bum. Nevadí, já jsem zvyklý, viď? Ty už nebudeš kousat, až ty co mám dolů. Normálně já jsem teďko na něj koukala, jsem byla v kuchyni. A on přes tu deku les, ne? Ne, tady takhle jak je, a držel se nahoře obouma těma rukama a dělal, normálně se stavěl na ty nohy, jako to dělal včera u Evy. No. A normálně se stavěl na nohy. Ježiši. To není dítě, to je mimozemšťan. Ty kluku, co to zase jsi přišel, na co jsi to zase přišel? 5,5 měsíce ti je, Adame. Ty budeš chodit v 6 měsících, ne? Ty kluku. No. A dneska se ti narodil bratránek. No, dneska se ti narodil bratránek, kamoš. To budete spolu pačit, viď? No jo. Teď je taky rozřízli bříško, vy si teďko nějak vymýšlíte, vy děti. No a podívej, co dělá s těma nohama. Ty jo. Teď, viděl jsi to teďkon? Jo. Mě ve mně hrklo, protože já ho musím... On to nepřeskočí jen tak, ale... No já mu nevěřím. Ty jo. Ježišmarja.
Snad ne, tohleto. To je velký pán, podívej se. Podívej, co on normálně dělá těma nohama. A ještě nám bude povídat do toho, viď? No, tichý bláhnivý kluk. Dneska se ti narodil bratránek. No. Do hajdu. No, narodil se ti bratránek dneska. Ty A tam bába. říkáš, jak ty kourej, jo. Bába a bratránek se narodil. Tetě. Ebuně. No, budeš mít bratr kalec novej. A teď bude stejně malý jako ty. Taky rozřízlý bříško, to znamená, že bude taky dítě mimozemský, protože Asi podle jo. mýho ty, co byl císařem, taky mění za mimozemský. Ty seš přímo prototyp. Se na to podívej. Teď je moc blízko u toho žbrdlení. Aha. He, směl se ti, viď? He. A už to zastaví vždycky to houpnutí těsně před tím žbrdlením. No, ještě si někdy dá do A už hlavy. ne tolik. Kuku. Není pitomý, je to chytrý pán. Kuku. Kuku. Tihý, pusino, kuku. Tak jo, mama jde pokračovat uklízení. Ahoj. Ahoj. Ještě jdeš ven zase, jo? Táta ti to teď hned dá dolů. Ahoj, ahoj.